Jedna z největších investic posledních let v Pardubickém kraji půjde do Pardubické krajské nemocnice. V pondělí stavbu moderního multioborového pavilonu posvětilo vedení hejtmanství i představenstvo krajských nemocnic. Celý objekt, který bude propojovat hned několik oborů, by měl být na 200 milionů korun. Poklepání na základní kámen a stavba multioborového pavilonu v Pardubické krajské nemocnici může začít. Tři zastaralé a nevyhovující budovy v jejím areálu pak budou minulostí. Několik zdravotnických oborů naleznou pacienti na jednom místě. Budeme přesouvat do nového pavilonu plicní infekční oddělení a stomatochirurgické oddělení. My samozřejmě jsme rádi, ta stavba je v souladu i s dlouhodobou koncepcí rozvoje Pardubické nemocnice. Obrovský projekt patří mezi největší investice kraje za posledních 10 let. Nový multifunkční pavilon navíc může poskytnout prostory při dalších rekonstrukcích tak, aby byl provoz co nejméně omezený. Já myslím, že ta dnešní stavba otevírá možnost další postupné opravy naší největší nemocnice v Pardubicích, ale musím říct upřímně, že i v těch 4 dalších se snažíme vydupat ze země investice, které jsou signálem, že chceme, aby v těch 5 nemocnicích fungovala akutní zdravotní péče. Pardubická nemocnice v rámci našeho scénáře skutečně pilířem krajského zdravotnictví, takže samozřejmě zcela objektivní a je to dobře, že do tohoto zařízení je největší investice v Pardubickém kraji. Na pořízení moderní lékařské technologie a nového vybavení multioborového pavilonu je v současné době vyhlášené výběrové řízení. Nejde přitom o poslední plánovaný projekt v Pardubické krajské nemocnici. Budeme v dalších letech usilovat o získání prostředků na další objekty. Jedná se samozřejmě i o obnovu technologie, která v současné době není ve všech případech úplně ideální, například rentgeny a podobně. Ale v každém případě já osobně považuji tuto investici za obrovský posun a doufám, že za rok se má slova potvrdí. Náklady projektu původně přesahovaly 300 milionů korun. Vedení kraje se podařilo výběrovým řízením tuto částku ponížit o více jak 100 milionů korun. Většinu navíc pokryjí evropské dotace. Díky úspoře může kraj použít peníze na investice, které by si jinak nemohl dovolit. Propojené centrum by se tak pacientům mělo otevřít v říjnu příštího roku.